Viděl jsem na pěkně ženy, byly hladejnou zatížený, vydou se kolem nahou spletený posolem. Chutnáme i když mi trání, pečuje o moje zdraví, zvedáme tak svoji studí, své tělo předesutní. Je nerovitá mého srdce a nenasyté jsou mé ruce, chtěli být tělo hýčkat pod hrubý jedinýho trička. Napíšu píseň o tom, jak je stávám zradě, jak je tvoří slovník říček, loďku ze slovíček složím. Napíšu, že je obojím se peklové stane a že srdce snad to spane, nebe ďáblem vykonané dílo skončí. Hledina cukru vyroste z našich důvěrnostech, sebým dělej jen hostem, to dobře vím. Když je jim jeden dat, jste se odývat, to prosím se zůmá, nedýmá. Dobrý večer, i u vás tady dole, jak se tady máte? Dobrý, je to v pořádku. Všechno je to dobrý. Pardon, tak já dopředu, na místo svého povolání, někomu jsem něco svrhnul. Pánové, já jsem zde a můžeme tančit, můžeme tančit. Nevidím. Ona je nevědělou repouze, ona je zásah na krouze, ona je slad, co živí tělo, ona je vše, co mé být mělo, ale ne. Ona je zásadně repouze, ona je zásah na krouze, ona je slad, co živí tělo, ale ne. Oni tu žádný nevědí, ona je nevědělou repouze. Přátelé, to doporučuju všem, pojď se jak to dopředu, velmi příjemné, myslím si, že pro muže s malým jakoby egem, já, je to velmi přínosné, když se mé pozadí dostane do popředí vašeho zájmu. Je vždycky tak nějak výburce, věcení. Jo? Chceš výburcovaný? Co mám? Cože? Roztržený tričko, ale do srdíčka. Tomáš dnes zvolil takové barevné tričko, je tam červená modrobílá kombinace, ale kalhoty.